Ahoj, já jsem pokoje táta Ondra, zdravím všechny fanoušky Najady. Dneska máme 30. listopadu, což znamená, že zítra je 1. prosince. A my můžeme začít rozbalovat naše adventní kalendáře. A jaký jiný adventní kalendář bychom měli v Najadě rozbalovat, než ten Pokémoní? Takže v následujících 24 dnech se podíváme, co nás v tomhle kalendáři čeká. A samozřejmě tenhle ten kalendář si můžete koupit ještě na našem webu, takže kupujte, dokud ještě jsou, a můžete se přidat do tohohle rozbalování do 24. prosince. Sledujte nás každý den, abyste se mohli zapojit do naší soutěže, kterou jsme pro vás připravili. Informace o soutěži najdete v popisku videa, takže nám dejte odběr i like, ať vám nic neuteče. Tak se podíváme na ten adventní kalendář. Tak. Je to fakt velká krabice. Tak, a tady ho máme. Je to fakt krásný, už se na to moc těším.